Díváme se na špičku svých ukazováčků. Svých ukazováčků. To je ono. Za malou chvíli vás požádám, už zírejte jenom na ty ukazováčky. Za malou chvíli vás požádám, abyste lehce od sebe dali do věčka ty ukazováčky. Ještě ne. Pak si budete představovat, že ty prsty jsou magnety. Je to jenom hra. Ještě to nedělejte. Všichni držte a podívejte se jenom na Jirku. Ale držte. Pojďte se všichni jenom na Jirku. Držte. Jirka vám dá ty prsty od sebe. Tady je prostor a vy si teď představte sám, že ty prsty jsou magnety. To je přesně ono. Oni jdou k sobě blíž a blíž. Milimetr po milimetru. Víte, už se to samo hýbe. Přesně tak. Blíž a blíž. To je přesně ono, nechte je dotknout. A to stejně udějte vy, dejte je od sebe. Dívejte se mezi ně a představte si a říkejte si magnety. To je ono. Milimetr po milimetru. To je přesně ono. Nechte to jít k sobě, to je přesně ono. Nechte to jít k sobě, to je přesně ono, ať vidíte, že mozek vládne tomu tělu. Mozek vládne. Přesně, nechte to dotknout, Zuzi. To je přesně ono. Mozek vládne tomu tělu. Už se dotýká.